Vás u dalšího videa na mém YouTube kanál. Máme tady opět videa z operace Flashpointu, další video. Omlouvám se, že zase včera video nebylo, ale fakt, jak už jsem fakt strašně moc nemohl a prostě já už nemůžu někdy dělat ty věci, jo. Ale dneska to pokračuje a ptám se Krtečka, jestli jde s náma. Krtečku, jdeš s náma? Ne. Krteček říká ne a nejde s náma, takže nepůjde na to s náma, ale moc má rád popcorn, jo? Takže jde s náma. Ale, promiňte, že furt žeru, ale dneska, teda minule jsme tady měli tu misi, kde jsme už byli poprvé na kolglivu a teď jsme tam měli mít nějakou tankovku. No, a v té tankovce se bude střílet do tanku jiný. A bude velmi zajímavé. A bude vlastně navazovat na tu misi saboter, protože jak je saboter, tak vlastně já můžu chodit těm tankům, aby pak ty vaše tanky měly to lepší průjezd, jenže to je jako o jednu, tě 80 jednu z 70 liků. A prostě nechci zastřílet, že jo? Nějaké ty sabaty vystřelí do vzduchu. No. A my půjdeme na to. Konec krtání a jde se na to, takže kampaň. Železná neděle. Tolik misí jsme už udělali. Nějaká kráva, pozor krávy. A místo toho jede tank. Místo toho krávy jede tank. Chvilku stupení. Pustení. Neviděli včera. Tankisti nastupují, levý je zase padne. Improvizovaný tankový tábor před Levě nebo něco tam. Já už pravdu. No, tak to zase velíme rotě. No, tak vypadá to, že nepřijde, už mám tu jižní čas. No, tak si utrám tím. Železná neděle. Poručíku Hemi. Armády NATO na Evernu konečně získali převahu. Sovětské tankové síly byly vytočeny na jižní cíl ostrov a na vaší rotě je, abyste ji vytěsnili ještě dál. Vaše rota, ovolací znak Jinky, vyrazí na tuto misi 7.30 a cestujete PB FBP-8, takže tady jsme v té naší improvizované tankové základně. Za náma je extrémně obrovská údržba před náma, jako kdyby prostě co když se nám to nepovede, ale tím všichni skončí, jo? Taká údržba prostě, kdyby to byl nějaký výcvik. Zlikvidujte nepřátele v Levě. Vysíláčku přivolejte Team Zoo, který bude vesnici držet. Vezměte na vědomí, že Team Zoo má omezenou sílu. Tak je Team Zoo, že musíme mít v Levě, a Team Zoo začíná někde tady u Varunců. No, cílem A je nepřátelská základna na jihu od Levě. Vyžeňte Rusy od tam. Teď tohle, tam jak jsme sabotovali. A cílem B je opevněné stanoviště na GG-72. Zajistěte a udržte jej, takže tady. Takže to znamená, že pak už by nepřítel měl jenom třeba Regínu a takhle ten úplně jižní část, takže Duras, Vernon, Saint-Pierre a takhle by to třeba už jenom měl. Takhle. Poslední ruské území, no. Takže se vnikneme ještě na popise. 28. června. Evron je už skoro celý náš finální ofenzíva má začít dnes a za chvilku vlastně bude další měsíc. A výsledek její první části záleží hlavně na nás a našich Abramsech. Jakmile odvedeme svoji práci, tady dole dokončí útok vrtulníky. Pozemní operace má dvě fáze. Fáze 1. Příprava. Musíme osvobodit a udržet důležitou křižovatku v Levě. Máme vesnici se severně od základny. Podpoří nás skupina Zoo, která je sice slabá, ale vesnice by měla udržet, vyrazí do Levě na můj signál 00011. Fáze 2. Cílem A bude sovětská základna na souřadnicích FI-67. Cílem B bude opevněné nepřátelské stanoviště na souřadnicích GG-72. Můžeme očekávat příjezd několika tanků a velkého množství pěchoty. Tým Zulu zůstane a bude držet Levě, takže to bude na nás. Akce by
by nemusela být tak snadná, jak se na první pohled zdá. Je potřeba pamatovat na spoustu věcí. Během plukovníkova briefingu jsem si udělal několik dalších poznámek. Další poznámky. Pokud vyšleme oddíl Zulu příliš brzy, bude nejspíš zničen. Zulu bude držet levě, takže my můžeme jít svou cestou. Nákladní vozy s municí a mechaniky pojedou za námi. Bude nás nasilovat nějaká pěchota, tak zajistíme nepřátelskou základnu, pěchota ji obsadí. V oblasti by byly zpozorovány tanky T-80. To by mohlo představovat jisté potíže, jsou zatraceně tvrdí, co neměli bychom narazit na žádné vrtulníky. Zpět k poznámkám, ale já chci ještě ten tým Zulu dělat, takže se mrkneme na slabá. Skupina Zulu je sestavená z jeden lehký tank M60, jeden obrněný transportér M113 a nemá ani žádnou pěchotu, to je fakt slabá. Skupina Zulu se výborně hodí k útokům na pozice pěchoty, ale proti tankům je slabá. Nevysílejte ji k čelnímu útoku, byla by poražena. Takže žádnou výstroj si dávat nebudeme, to je zbytečné, protože proč bychom si dávali zbraně, nebo dávali zbraně. Tak pokračuj. A jdeme na to. No, tak. Před. Zavřeme si pokop. Dáme se, zastavíme se. Přendáme se zase na střelce. A jedeme. Tam je ta pěchota, už tam jdou k nám. Takže. Takže jedeme přímo na to. No. Tohle bude zajímavá mise, podle mě. Podle mě bude velice zajímavá. Jeď, ne? Jeď, kámo! Jeď! Tvoj jeď, ne? Jeď. Jeď, kámo! Třeba jít to tak dlouho, to je v nějaké vesnici se má. No, tak je to vám. Jo, to jsou ty naše tam roty Zulu, no. Jsou roťáci Zuláci. Pojďte na to, pojďte hoši. BMP? T-72. Halt, 11 o'clock. BMP, 200. Sakra, já tam nemůžu mířit. Ztracím. Musím trošku projet horizont. Halt. No, a pálím. BMP, it is true. Tak. Forward. Dostal jsem se na dvojku. Hoří. Tak. Dostalo zásah do hlavy. A je po ním? Nějaký protiútok nebo co? Co to ještě jde za nepřítel? Vyhodím ten nákladák do povětří. To je zničené ta levě, že tak nějaký trosky nákladák. Tam se zná dvojka. Tak, ten se dvojka dostala. Tak, vyhodil jsem ten náklad jak do povětří. Další tank jsme zničili, ale jako už je tady celkem velká koncentrace nějaké. Měl bych čekat, kde ten se dvojky tu telefonní jsou a... Škodí nám. Co to za další protivník? To je servojka. Kde jako? Kde je ten servojka? Před náma někde? Ne, v tom velitelství. No a jim ještě k tomu velitelství. A to medvěde, tady Jenky 1. Vesnice je čistá. Jsme připraveni vyrazit k cíli A. Rozumím, Jenky 1. Dejte se do toho. Jestli se to schytali, počkejte na místě na cestě dolevý. Je útržbářská četa. Left, tam je konec. Ne, neschytali jsme to, jdeme dál. Tady je Jenky. Vyražte
předová chce podle plánu. Ano, ne. Rozumím, Jenky. Vyrážíme. Solo konec. Švihlo, švihlo tu něco. Tu švihlo. Krásk, raketometíci. Tam jsou. Pást. Tak. Míle, ještě kulomečík. Sejmu. Sakra, další rána. Jsme zničený. Já nechci další ránu. Prosím, už ne. Zrefte někoho jiného. Prosím, už ne. Jsem zničený. Jsem tu hlavě zničený. Sakra, já jsem tu dostal. Já jsem tu do hlavní pořádně. Forward. Right. Forward. Oni střílí po zlu? Kdo střílí po zlu? Left. Forward. Já jsem tu ruské tanky. To je rada. I got him. Nikoho dostal, to je dobré. No, já se přepnu radši na savat a jedu. Jdeme do tu základnu. Podle mě, jak já jsem, že jsem se někde hrál, tak nejtěžší... Nejtěžší bylo, sakra, to jsem se dovolila, nejtěžší bylo to, tamto, to stanoviště, tam to bylo fakt těžké a bylo tam fakt strašně hodně nepřátel. Takže jsem přistala dvojka někde. A ona se blíží za náma, ona jde za náma. Vyjeď, kam, vyjeď. Supporting position, Foxtrot, Juliet, 6, 3. Tak, opět. Position, Foxtrot, Juliet, 6, 3. A já s tebou tak. Forward. Jedna ta zesa dvojka, tam je další stát, ta zesa dvojka. Sakra, musím do předu. Sakra, dostal jsem pas. Dostal jsem. Pana, co se? To má raketa, musím tak skvěl. Ty sklo to by bylo tam na to. Sklo to tam by bylo. Tak, u vás to dostal, výborně. A ještě to nějaká pěchota asi. Nějaká pěchota tu podle mě ještě bude. Takže 92, nějaký UAS, Ural a pár nějaká pěchota. To nebylo tak strašné, nebo snadě? Vůbec to nebylo strašné, no ale... Strašné bude to tam na další. Na další opevnění. Co tam zase? Jíte se ta dvojka, proti úka. Mě tam se dvoječkáte. OK, sestřeleno. A ten ještě tam ten jeden. Oficír. Oficír je po něm. A tady pěchota. Jsme se oproknout. Jste tam, táto mrdce? Jo, jo, jo. Tady Jenky 1. Cíl A je nyní pod kontrolou. Další zastávka, cíl B, přepínám. Potvrzuji příjem Jenky 1. Vysíláme údržbářský tým na vaši současnou pozici. Konec. Já potřebuji opravit. Left. 3 o'clock, unknown. Potřebuji opravit nutně.
protože pokud se neopravím, tak budu úplně zničený. Na ten, na tento další to nezvládnu, protože to můžu se opravit. To je masak, kolik tady tanků bylo. Ale to, co tam bude, to bude úplně roty. Roty jsem za 2,80. Úplně masakr. Takže udržbářský týme, potřebujeme vaši pomoc. Já už kouřím. Já mám úplně dělo už. Já mám úplně vyřazené dělo, takže potřebuju pomoc udržbářského týmu. Slyšíte mě, tato medvěde? Jsou udržbářský tým. Tato medvěde, jste tam? Upínám. Nebo spíše udržbářský tým. Dostali jste to nebo co? Musím opravit nutně. Kde se... Tam je údržba, výborně, tam je údržba. Spojenci ti jdou postupovat a tady je nepřítel nějaký někde. Musíme k té údržbářské skupině a vylečit se, protože jsem to dostal a potřebuju pomoc. Potřebuju pomoc. Tady je ten údržbářský tým. Prázdné auto. Mám za 13 tam. A poničená M60. Které už ani nikdo není. Na jiný lidní je. A je to zničené. No tak co nám tam jedem? Tak. Opravím se. Třebu se opravit. Tak, já jsem opravený. Jedem. Tak, a jdeme na to stanoviště. Pozor! Kdo seš tam? Jednácko, pozor. Trojko, pozor, jsi pozor, strašnej. Do formace zapadni. Supporting position, Foxtrot, Juliet, 6-3. Right, forward. No, to jedem. Ten o'clock, enemy, T-80, 200. To ne. Už toho hvízda. Jeden jsem zasáhtal. Výborně. T-80 is history. Ti zasáhli T-80 a ještě to druhé? Dostali jsme je, yes! Tak dobře, tak ta formace T-80ček dvou je zničená úplně. Na cucky je. Left, forward. Já bych to vzal přes kopec. No výborně, jsme rozsekali. Tady, sakra! Vyřadili jsme hru. A ty tanky, jak tam pěli a najednou jsme na je zasypali sabatem. A tam jsou ty pěšáci bez raketometu ještě. Asi jako pomoc nějaká proti pěchotě. Co se jmu? A tam ještě někdo? A můžeme pokračovat. Ještě zdravotní, jako pomoc další. Tak běž, kámo. A dělej. Sakra, tě nezastřelíme, jenom potřebujeme celé vzít do zajet. A ještě kulomečík jako podpora další. Skvělý úplně.
No, tak starou jich je u před dáma. A už jdu na nás ten za dvojky. Mě trefila jedna. Na dvojí bránu. Já tam nevidím nikoho, já tam nic nevidím. Jdi za mě, já tam nic nevidím. Myslím, něco je, ale já to nevidím, protože jsem od toho moc daleko. No, tak dobře, jo. Musíme projít těma stromama. No, už vidím, že tam kouří nějaká sarvika. A nějaká druhá se tam mají kouří. Takže to projedeme. Projedeme ten les. Tak, to je jako kolem. Chuf, tady byla v tom tanku. To je 80. Zasáhl jsem ten 80. A tam furt ještě je. Takže se valíme, valíme se. Sakra, raketové čip, ne! Před les. Sakra, tady ta formace. Tak posádky to mají za sebou. To tak měl polovinu toho tanku, bylo úplně zničeno. Sakra, prosím. Jo, takhle to taky střílí. No, tak, když tam někdo byl, tak jsem ho dostal, tím, že jsem tam střelil. Takže ještě vyčistíme tu pěchotu, co tam je. Pár formací pěchoty a už to bude. Dnes mi to bude spolená, takže trochu předsvědčet. Kde je to stanoviště? Možná to ne. Musíme dojet až k této za dvojce. To se za dvojkou úplně skončila v tom a tam ji odpálili. Dali jsme to už. Dali jsme to. Nevím, jak to cinklo, že to jsme dali. Yes. Dali jsme to, jo. No, tak. Zajímám, co bude další. Železná letěla je poručík Robert Hammer, trvání 17 minut. Ale my se splněná, hodnocení 17 700. To je hodně. 5 bodů. My se splněná. Nyní jsme připravili útoku na Saint-Pierre, hlavní ruskou základnu na tomto ostrově. Poslední, ještě dáme Regina Vernola Duras, ale ne. Saint-Pierre už skoro. Nebude to snadné, protože jsou zde soustředěny všechny ruské tanky, všechna ruská pěchota, všechny ruské vozidla, kromě několika, které jsou v regii. My je však překonáme a jenom bude konečně svobodný. Takže zmrdneme statistiku. Ničili jsme T-80, 672, to je hodně, fakt hodně. 19 střelů posadek u vás, 2 vojáky, 3 Urály a 3 lehké raketobačíky. Takže zmrdneme se za další mise a půjdeme. Skončím mi video. Polní letiště nedaleko Montigna. San Nicolas. No, tak ale toho si dáváš příště. Doufám, že se nám tohle 30. díl z operace Flashpointu líbil. Pokud ano, hoďte tady like. Hoďte odběr. Už mám 11 odběratelů, tak je to výborné. A dále odběr hoďte a
Zvoneček se nemůžete zapnout, to je důležité. Znamínko a... Vidíte si personalizováno, ale vše. Pokud máte takový počítač, třeba jako krteček, on nemá personalizováno, on má jenom... On má nemá vše, ale má jenom personalizováno, anebo nic. Takže samozřejmě alespoň to personalizováno. Prostě nejlepší tu variantu, co tam je, a já se na vás budu těšit zase nějakého dalšího videa na YouTube kanál a zase na vás budu těšit příště a ahoj, napište mi nějaké hezké komentáře a čau. Dneska nevím, jestli vyjde třetí světa, ale za tu Rusku už nehrám, takže čau.